Dneska si dám jenom takovou rychlou hru. Rychlou smrt, ani nebudu chtít vyhrát, protože to se mi aspoň splní. Do začátku mám čutoru s rumem, to mi přidává v noci jednu zdraví a dýmku, která mi dá dvě odhodlání. Nalosoval jsem si tenatu, plus jedna jídla, to se mi líbí, koš, sbírám surovinu navíc, prak, dvě úrovně zbraní, zeď, dvě úrovně palisády, pytel, další surovina navíc při sbírání, vor, sbírací figurka nebo průzkumnická, ohrada, můžu sosat jídlo z jiného dílku, luk, tři úrovně zbraní, bubny, dvě odhodlání ve fázi morálky. Takže já jdu na to. Jedno odhodlání, produkce, jídlo, dřevo, akce, a pes půjde sem. To úplně naprosto změním a bude to úplně jiná hra. Takže pes prozkoumal zpátkem řeku, kterou vůbec nepotřebuju, mám takový den. Je tam zvíře, dva objevy a jídlo. Takže řeka. A ještě tady potřebuju tady tu mapu označit, ale nepotřebuju to, co já vlastně potřebuju. Louku, tady kopce, samozřejmě ty nejhorší, a to je asi všechno. Louku a kopce. Jenom jo. Pro vás ten udělám zadarmo. Tady na to potřebuji cihly a kopce. Tady taky kopce. No tak jenom tyhle dvě prostředí, no. Tak já je stejně nenajdu. Takže zvíře přichází. Tři objevy. Doufám, že tam nebudou larvy. Nejsou, tak je to dobrý. Nález si proměním, tohle zjistím, co je, a tohle až budu mít barák postavený. Kříž znamená prach. Jednou přehodím zvířata, až tady budou. O, dobrý. Tak, potom já, tady to nejdůležitější, kde chci mít ty dvě suroviny. To si musím hodit průzkumem. Můj experiment tady s tím házedlem se nevydařil, protože sice ty kostky hodím potichu, já jsem to chtěl, aby nedělali kravál a neničili mi zvuk. Jenže ono stačí. Přesně to, co se stalo teď. Jak to teď ťuklo o tu stranu. Tak to taky zkazí ten zvuk. Já jsem to neprozkoumal. Co to na mě zkoušej? Já to chci. Smůla. Takže mám dvě odhodlání. No a já se vlastně hraju cvičně, co se divím. Vemu si tady ten otazník neboli dobrodružství. Nebezpečný terén, během cesty přes les spatří spoustu šelem. Polož plus zvíře na dílek, který zkoumáš. Pokud průzkum nebyl úspěšný, pak polož plus zvíře na pole, které jsi chtěl prozkoumat. Uděláme to rovnou. Počínaje příštím kolem, musíte při každé akci na tomto dílku mít alespoň jednu úroveň zbraní, jinak hráč provádějící akci utrží zranění. Už na věky, jo. Dobře. No a to si tady mám asi nechat, ne? Tak jinak to nemůžu. No prostě za každou akci, co tady budu dělat, musím mít úroveň zbraní 1, jinak budu mít zranění. Co to tady radši nechám. No ještě si hodím teda tady za toho druhýho. Úspěch a jinak nic. Takhle to má vypadat. Takže tam máme hory, ty potřebuju je. Nůž, ano, potřebuju. A dokonce nejsou s totemem. Divný. Zvíře a jeden objev. Dočasný ukryt. Bych se tam možná mohl přesunout v noci.
ale nemohl. Protože potřebuju jídlo. Takže zvíře, jeden objev, velký listy, ty se do začátku hodí. Budou mě chránit před deštěm. To je asi všechno, takže konec akcí, všechno si vezmu. Ten nález si vyměním za poklad. Láhev vína. Ponech si tuto kartu, můžete jedenkrát použít k vyléčení dvou životů. Další dva životy, takže už mám 4 životy. To je dobrý. Já můžu jít na počasí, tam se nic neděje, v noci musím jíst. A dostanu zranění za spaní pod čirákem a chci se přesunout, nechci, protože zdroje dva jsou jenom tady. No, kdybych se přesunul sem, měl bych jídlo. Nic nebude. Je to sice na prd, ale nebude nic, no, musím takhle. Tak, prudkej liák. Ráno začne mrholit, každou hodinou je déšť silnější a odpoledne se změní na pořádný liák. Polož déšť na počasí. Ano, minule jsem si stěžoval, že mi nechodí žádný tenhle déšť, už je tady. Tak já si budu stěžovat, že nemůžu vyhrát. A příště vyhraju. Když to jde pryč, tak se stane úplně to samý. A hnědej otazník. Morálka plus 2 odhodlání. Produkce. Plná produkce, jídlo, dřevo. Akce. No. Mohl bych postavit úkryt. Ale já předpokládám, že teďka, když potřebuju najít ještě 2 věci, tak já jdu prozkoumávat. Nemůžu, protože nemám zbraně. Aha, tak to je skvělý. A nebo bych dostal zranění. Jo, tak to budu muset udělat, no. Takže já jdu prozkoumávat, dostanu zranění, pak jdu. Co já budu dělat? Jdu něco vyrobit. Třeba potřebuji lopatu, já asi nepotřebuji lopatu tentokrát. Je to možný. Já nepotřebuji lopatu. Ale nůž potřebuju, takže já jdu vyrábět nůž. Tohle chce dřevo, to jim nedám. Budu toho litovat. Tohle by mi dalo dřevo. Moment. Kdybych šel sem, dostal jedno dřevo, nebo mohl bych dostat i dvě. Příští kolo bych postavil, v noci bych se přesunul, pak bych postavil úkryt. To jsou plány na hrozně dlouho. A navíc já tady budu mít otazník a ten mi zase něco zamíchá do toho balíku. Ale jinak se ho nezbavím. Takže já půjdu vyrábět nůž. Ten potřebuji jenom tady na luk. Nehodilo by se mi něco jiného. Ale co jiného, že já nic jiného ani pořádně vyrobit nemůžu. No. Nůž a provaz. Tak nůž. Dáme tam nůž a pátek se psem půjde na průzkum sem. Takže musí házet. Takže já jdu dělat tohleto, což znamená otazník v každém případě. Úspěch, ale otazník, který zároveň odstraňuju teda.
Rychlá práce. Spěcháš, abys toho stihl více. Rozhodni. Odhoď tuto kartu nebo proveď ještě jednu akci budování. Povinný hod kostkama. Proveď jedno budování. A potom, když mi to přijde, tak se zřítí střecha nebo palisáda. Tady mám plus 2 palisády. By bylo celkem dobrý. Ale to si mám jako vybrat, jo. Když už asi jo, tak já si to beru stavět potřebu, takže já chci stavět ještě pro vás. Takže rozhoduju, že jdu stavět. Kromě úspěšného nože chci ještě pro vás. Pro vás taky úspěšný, ale tohle už je horší. No a co teď? Teď si mám vzít jako další otazník nebo co? Asi jo. Takže dostanu zranění. Nemusí další otazník. A vyrobil jsem to. Konstrukce. Uděláš si přestávku, abys zpevnil tábor vegetací. Když zaroste trávou, bude ještě odolnější. Zamíchej tuto kartu do balíčku události, to jsem ještě neměl. Pak vyrostou křoviny a přidaj mi palisádu. To je dobrý. To je hodná karta. No to se divím. Takže já než to zamíchám, tak se vrátím. Vyrobeno, vyrobeno. Tohle to teda zamíchám. Jedný karty se bojím a druhý se nebojím. Měla by mi přijít nejdřív ta, který se nebojím. Pak by to bylo v pohodě. Tak jedna, dva, tři. Ježiši Kriste, to se mi snad zdá. Tam je určitě ta zlá, to je mi jasný. Ne, musím být pozitivní, takže tam je určitě ta dobrá, přidám. Jenže ono mi to nepřidá, když já nemám ještě ukryt. Tak to radši, ať je tam ta zlá. No. Takže teďka pes zpátkem, anebo já, tamhle dostanu zranění. Tak třeba já, ta je to důležitější. Já jdu na průzkum. Úspěch, otazník. Tady nebudou dobrý věci, většinou, no jo, už tam vidím černý značky. Stopy ohně. Celá oblast je zpustošena mohutným požárem. Zakryj pomocí černého žetanu jeden zdroj suroviny na dílku, který zkoumáš. Je vyčerpaný. Pokud, no nic, ten byl úspěšný, takže musím začernit jeden zdroj, protože tady chci ty dva a oni tady ty dva teda budou. Dostanu zranění za tohle. Jsem tady dělal akci a neměl jsem zbraně jedna. Samozřejmě. Jsou tady dva zdroje, přesně ty, který chci. Ale musím jeden zakrýt. Takže se tam v noci nebudu moct přesunout s táborem. Tohle si budu pamatovat. Snad. Takže máme tam... Za prvý musím zakrýt tu trávu, protože je tam totem. Za druhý je tam jeden objev. Svíčky na stavení, to se hodí. A to je, a musím zakrýt jeden zdroj. Takže tady mám dřevo, dřevo. Dřevo, jídlo, takže co si tam vyberu. Potřebuji víc jídla, tak zakryju dřevo. Já bych mohl využít tady zvláštní akce zúrodnění. Odstraní černý žeton z libovolného dílku ostrova. No. Jenže podle mě oni tím myslí jenom z toho terénu. To je ale louka, kterou já potřebuju. No a teďka tady pátek se psem musí taky zkoumat.
proskoumal to, ale dostal dvě zranění. Takhle. A doufám, že tam našel kopce, jakože ne. Ty tam mě čekají zase na kon. Našel kopce. Stal se zázrak a jsou tam oboje suroviny. Jenže je to daleko, tam já nedojdu. Jenže já už tam docházet ani nemusím, když už to mám všechno. Úspěch. Dobře, pátek. Musím to ale zakrýt, protože je to pustina. Pak je tam objev. Nějaká specialita. Jedno neskazitelné jídlo. Semena. Tak, pátek hezky úspěšně domů. Konec akcí, takže já si všechno tohle to vemu. Neskazitelný semena si je proměním. Nebo neproměním radši. Ještě by mi to někdo vzal. Když to není proměněný, tak ještě se na to nemusí vztahovat to pravidlo, aspoň si to myslím. Že musím odhodit jedno jídlo. Tohle se taky hodí. A tohleto jsem postavil, vyrobil pro vás. Postavil zbraně, nebo vyrobil taky zbraně, nůž. Tak. A můžu jít dál. Počasí, tam je déšť. Já to použiju velký listy. Takže ho vyruším. A v noci se najím, dostanu zranění za nestřechu, nebo neukryt. A třetí, tohle pryč, třetí den, měsíc, nebo co to je kolo. A teďka to začne. Tady to je znič palisádu, že jo? Ne, to je hodný. Tráva a křoviny palisádu zesílily. Plus jedna palisáda, pokud máte ukryt. Nemám. A aspoň to nic neudělalo teda. No tamhle mi to bude ničit. Takže by to nepomohlo vůbec. Noční vití v džungli. Celou noc se z džungle ozývalo děsivé vití. Polož plus zvíře vedle balíčku lovu. Já to zrovna to položím na balíček. Tady se nic neděje. Morálka plus dva. Produkce poloviční, takže jídlo. Akce. Když bude tohle pryč, bude tam déšť navíc. Tohle mi zničí palisádu. Zas. Mám se toho deště zbavovat. Když se ho takhle zbavím, potom takhle vyrobím ukryt. Já nemám dřeva, jo? Já jsem ježišmarja, je tam dáma, pak se divím, že je nemám už, když jsem je tam teďka dal. Jsem tak rychlej, jsem předběh ty požadavky. Jo. Ale teďka zbydu jenom já se psem. A já se psem neudělám zúrodnění. Já se psem neudělám nic. Já můžu jít jenom sám, buď budu něco vyrábět, anebo budu něco sbírat. Tamhle budou deště, sněhy, všechno, to mě zabije. To je pěkný. Takže já půjdu... Tohle si proměním na svíčky, chci to udělat na jistotu. Tak já půjdu něco vyrábět, ale já mám takový dojem, že nemůžu vyrábět nic. Protože já potřebuju, tohle můžu vyrobit, ale nemám ještě nadílek s táborem, úkryt a tábor, pane bože. Já se snad budu muset do pravidel podívat, jestli je to opravdu tak, že tábor je to, kde jsem, a úkryt je to, co tamhle stavím. Se podívám do pravidel. Nevím, proč by měl být rozdíl v tom, jestli to tam můžu nebo nemůžu. Tábor.
ukrytej ani není. Jo, je tamhle. Ježíš, tábor 8, 9, 12, 16, 8. Všude, kde je napsáno slovo tábor, to tam napíšu. Ježíš, to nebudu hledat, přece nejsem blázen. A ukryt, není to tam míň? Ne, to je tam stejně, nebo ještě víc. A radši to promyslím. Tábor, můžu tábořit bez střechy nad hlavou, ukryt. Je stejně jako dočasný ukryt tohle, tak tohle je trvalý ukryt. A tohle chce jenom tábor, takže to můžu vyrobit. Takže já tam jdu a vyrábím tenatu. Takže, tohle to jsem vyrobil. Tohle to toho mraku jsem se zbavil a dostal jsem jedno odhodlání. Tohle nevím ještě, to teď zjistím, co jsem udělal. Nevyrobil jsem to. A dostal jsem zranění a dvě odhodlání. Takže dvě odhodlání, zranění a to je všechno. Počasí, jeden déšť, se kterým toho moc neudělám. Jeden déšť. Moment, tady to. Já si to dám sem, abych věděl, že to můžu potom přehodit. Jeden déšť, zahodit jídlo a dřevo. No, mohl bych udělat toto. Kořálku. Tím bych se ho zbavil. Jednoho deště. To asi udělám, no. Takže já udělám kořálku a zbavím se deště a je to. A jdu do noci, tam se najím. A jdu na další kolo. A tam je tohle. Práce kvapná, málo platná. Konstrukce se zřítila. Minus střecha nebo palisáda. Dober, jinou kartu. Ani jedno naštěstí nemám. No, naštěstí. Takže dobírám další kartu. Dravci v lese. Vycházet z tábora je den ode dne nebezpečnější. Polož plus zvíře na pole průzkumu. Během příští akce průzkumu musíte mít alespoň zbraně na úrovni 1. Jinak hráči utrží zranění. Což mi nevadí, já už prozkoumávat nebudu. Jeden, dva, tři. V jedné hře. Když to jde pryč, každý hráč utrží zranění a odhodím ten žeton. Ale nepíšou který, takže bych teoreticky mohl odhodit jakýkoliv. Tak to morálka, můžu se vylečit nebo dvě odhodlání, já se vylečím, tuším nějaký smrti. Produkce je plná, kde jsem otazník. Produkce je naplno, takže dřevo, jídlo. A akce, tady to mi dá zranění, takže na to kašlu. Tohle ve fázi noci se budu moc možná vyléčit, takže uvidíme. Možná si mohu vyléčit pátka. To jsem asi měl. Takže já jdu zase na tu střechu potřebuju. Nutně. A na to potřebuju dřeva. No. Jsem možná neměl vyrábět ten provaz a měl jsem jít na dřevo. Já nemám kůži. Já půjdu na dřevo, jenže ono mi to všechno dřevo sežere, takže tam půjdu úplně zbytečně. Jak to sakra udělat? No.
Já asi půjdu sbírat to dřevo. To se mi opravdu nechce. Ale kdybych nešel na dřevo, tak tady budu vyrábět nějaký opičárny, třeba tady tu tenatu, co mi dává jídlo. A i kdybych šel třema figurkama na dřevo, což ani nejde. Mauda je na dvě dřeva. To je na prd. Zase budu mít střechu na nic. No jo. Čtvrtý kolo a já mám jedno dřevo. To není dobrý. Takže já půjdu. Já nevím, co půjdu. Ale já si tohleto proměním, ať vím, že mám tady tohleto jídlo. To za prvý. Za druhý si proměním tohle. I když vím, že je lepší to neproměňovat, protože si to neproměním. Ne, proměním, tady mám pak ještě plus. Tak dobrý. A teďka mám tři figurky. O náhodě. Když pátek to zkazí, skončil. Ještě by mohl přehodit kostku, když si použije dýmku a tabák. No, to moc nepomůže. Tak nevím, jestli to riskovat. To je bída. To já mám teďka šanci, když půjdu pro dřevo, tak musím věřit tomu, že mi nepadnou dva mraky. Jinak bych musel zahazovat to dřevo a bylo by mi to úplně k ničemu, ta akce. Tak to by teď baboráť. Nebo můžu udělat zúrodnění, abych potom mohl vyrábět něco. Já tady bez střechy prostě nepřežiju. Já musím mít na to dřevo. Tak já nevím, tak já ze začátku asi musím. Když já ze začátku musím prozkoumávat, nemůžu chodit na dřevo. Já nevím, já to neumím hrát. Tak já půjdu. Budu tady sbírat dřevo, o náhodě ještě ke všemu, teď ho možná ani tak neseberu. A co když ho půjdu sbírat na jistotu? Bude mi to k něčemu? A kdybych tady vyráběl tenatu jedině. Půjdu s pátkem na jistotu, ne, půjdu na jistotu, musím trošku riskovat, pátek má ještě šanci o přehoz. A nic dalšího já tady už vyrobit nemůžu, všechno potřebuje dřevo, kůži, anebo kopce. Takže zbydu já sám. Já vlastně nemám co dělat ještě navíc. Tohle bych se mohl zbavit. Takhle plejtvat akce, jo. Neměl bych jít radši sbírat s ním nebo stavět. Každý hráč utrží zranění. A to zase není úplně jako i problém. Tom počasí mě tady bude vraždit mnohem víc. Odhoď. Plus zvíře. Odhoď. No mám věřit tomu, co to říká, nebo jak to myslej. Myslej určitě, když ho přidali sem, takže mám odhodit tohle. Protože je to hledání dravce, ale na pole průzkumu. Já nevím. Já půjdu asi na jistotu dělat tady to. To je zbabilost. Nebo na druhou stranu bych mohl udělat zúrodnění. Aspoň mi to bude dávat jídlo. Já to udělám takhle, nebo vymyslím nějakou ještě větší blbost. Takže tohle to jsem vyrobil. Tamhle jdu sbírat. A tam jsem to úplně vyplejtval, že jo, protože teďka nehodím úspěch. Úspěch. A otazník. To bude zlý. Takže otazník. Překvapení v křovinách. Doufám, že příjemný. Máš štěstí. V křoví si našel velmi užitečný předmět.
Rozhodni, odhoď tuto kartu nebo dober jednu kartu počátečního vybavení a zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. A když si to vemu, tak pak se mi sníží morálka, to je sranda. Dobrý, takže já si dober jednu kartu počátečního vybavení. Tohleto, teď mi tam přijde nějaká Bible, ne? Co já bych tam chtěl? Tesařství bych chtěl. Ty hři, kladivo a hřebíky, abych mohl líp stavět. Tak, co si tady vyberu? Třeba tato se tady tak schovává. Barometr, ne, tak to ne. To vůbec ani nepoužiju. Tím se můžu dívat na to. Hodit kostkama tady dřív. Abych věděl, co tam přijde. Dobře, no tak pro srandu králíkům si to použiju. To je smůla. Tam je tam aspoň něco, já nevím co, ale cokoliv tam mohlo jinýho jít než tohleto. A já už jsem stejně za akcema, že jo. No. Tak teďka stejně už nic nerozhodnu, že to používat nebudu. Takže tady jsem si sebral jedno ubohý dřevo. Tohleto jsem teda vyrobil, dá mi to plus jedna jídlo do produkce. A můžu jít na počasí. Tady si hodím kostkou, kde má být déšť, ale je tam i sníh. Dva deště, ano. Tak to je zlý, dva deště, já musím udělat kořalku, tím jeden déšť s mrtvým. A zbyde tam jeden déšť, takže mám odhodit to moje drahocené dřevo. Takže jsem v háji a nepostavím. Teď už prostě tu střechu nepostavím, že jo, tady mi budou padat počasí, to mi bude zázovat všechno dřevo, takže to je konec. Mě zajímalo, jestli to vůbec jde. No nejde. Tak musím spáchat nějaký kamikadze. A v noci se mám najíst, takže já se najím. Jdu na další kolo, začne sněžit. Použiju barometr. Hodím si tímhle dopředu, ať vím, co mě tam čeká. Jeden sníh. Dám se to sem, abych věděl, že už jsem s tím hodil. Nepřízeň počasí. Dnes nehodláte vycházet z tábora. Minus jedna na sběr surovin. Aha. Tam zrovna, když jsem to chtěl teďka dělat. Minus jedna na sběr surovin. Poloviční úroda. A když to jde pryč, tak dva sousední zdroje za krajů budou vyčerpaný. Já si dám tady dvě odhodlání za morálku, produkce, poloviční, takže si dám jenom jídlo. Akce, nemůžu vycházet stát. No můžu, ale mám smůlu. To jsem prostě skončil už, já nevím, tohle se přece nedá takhle. Já když si tady můžu stokrát chodit na dřevo a počasí mi ho vždycky sebere. Hleda, že bych udělal zúrodnění, v dalším kole vyrobil koš a v dalším kole šel, budu dávno mrtvej, až ve osmém kole bych mohl něco dělat. Nebo v sedmém. Marný. Bez té střechy to prostě nejde. První věc musí být střecha. A dřevo na ní. I když nemám nic. Takže to je základní pravidlo, které musím příště dodržet. Takže já, když tady budu vyrábět, já nevím co všechno, takže je mi to všechno k prdu. Možná tato ohrada, že mi dá další jídlo. Počkat, poloviční úroda. No, to je furt jedna, jo. Když mám tři, no, děleno dvěma za okrouhlenou. Takže ten plus jedna úplně zbytečný.
Když si to dřevo nechám, tak o něj přijdu. Tamhle je sníh. Co s ním udělám? Vyrobím kořalku, takže z toho bude déšť. A to stejně musím zahodit dřevo i jídlo. A v noci se budu léčit ještě. A to podle mě tohle už nejde vymyslet. Tak podle mě jediný způsob, jak tohle vyhrát, je na začátku i chodit sbírat dřevo a rychle postavit střechu, aspoň na jedničku. Jinak to nejde. A nebo pořád chodit prozkoumávat. To sice budu žít dlouho, ale pak zase nebudu mít, no možná budu mít čas. No tak tohle jsou podle mě dvě věci, jak to vyhrát. Buď sbírat dřevo a pak hrát normálně, a nebo prozkoumávat, protože pak to dřevo najdu. Možná. Ale co teďka, já tady nevidím žádný směr, kam se vydat, abych to vyhrál, protože to nejde podle mě už. Když já teďka půjdu na dřevo a zpátkem půjdu taky na dřevo, což a ještě obom se to musí povíst, to je na náhodu. A když se jim to náhodou povede, měl bych 3 dřeva celkem. Tady bych jedno zahodil a příští kolo bych mohl postavit střechu, pokud se to všechno povede. A přitom takový hezký karty, zrovna by to tak hezky šlo stavět docela. Tak já to zkusím asi na to dřevo zahrát takhle, no jinak fakt už, ale... No nemůžu, teď mi sem dali -1, že jo, tak já seberu maximálně jedno dřevo, o který rozhodně přijdu. To nemusím vůbec dělat, tak to radši vyrobím něco, co to dřevo sežere a nechám si dát zranění. Takže tady si dám ohradu. Chce to jedno dřevo, chce to jednoho člověka, tak tady to chce kůži a navíc ještě terén, tohle chce dřevo, dřevo, kůži, cihly, terén, dřevo, kůži, tohle nic nechce, tam jdu s tímhle a na jistotu. Když tam půjdu na jistotu, protože já stejně nic jiného dělat nemůžu, já nemůžu ani tam, protože tu louku ještě nemám. Neskoušel jsem to náhodou předtím vyrobit, když nemám louku. Takže já mám teďka 3 postavy. Kdybych chtěl jít prozkoumávat, zabije mě to. Což teda nepotřebuju, ale kvůli objevům, stejně bych tam měl jeden. Když bych chtěl vyrábět, nemůžu nic. Když bych chtěl sbírat, musel bych na náhodu s 2 lidma. No to je všechno stojí za prd. Tak teď mi poraďte. Jestli teda na jistotu tady trapně dělat tohle a pátek, já nevím, se bude léčit třeba tady. Já si půjdu zpátkem sbírat. Já nevím, asi jo. Tak buď sbírat nebo stavět. Ale ne, já jdu stavět tady na jistotu. A nebo ne, nebo jo. Stavět a pátek půjde se léčit úplně. Co by tady mohl ještě, tohle by se mohl zbavit. Lopatu nemám a mít nebudu. Takže 2 zdroje budu zakrývat. Se tohle zbavím. Takže takhle. Pátek se tohle zbavil. Odhoď tuto kartu a tenhle ten. Ten, já bych to chtěl odhodit ze zvířete, ale podle mě nepíšou tady. Oni podle mě nepočítají, že tady bude být někdo 3 žetony najednou, že jo, jako já, to dokážu jenom já. A získá tady jedno odhodlání. A potom tohle to vyrobím.
ubohým jedním dřevem. Konec akcí, takže černý zakraju papoucha a dostanu plus jedna jídlo. Doufám, že tam papouch je. Zakraju plus jedna jídlo. No to je všechno. Počasí, tady máme tenhle ten sníh. Takže já zase kořalku. Takže máme déšť. Zahodím jídlo a dřevo už nemám, takže za to dostanu zranění. Jdu sem, mám jíst, nemám jídlo, dvě zranění, morálka dolů. Další den. Díváte se na předmět a přemýšlíte, co se asi mohlo stát jeho majiteli. To je to, co jsem tady vyrobil. Takže dívám se na provaz. Asi se na něm někdo oběsil. Morálka dolů. Dober jinou kartu. Jaguár. Kolem tábora se prochází jaguár. Vrčí a nakonec zaútočí. Každý hráč utrží zranění. Morálka dolů. Když to jde pryč, každý utrží zranění. Zbavím se ho, když mám dvě úrovně zbraní a člověka. No. Hnědej otazník jde do hry. Chtěl jsem se léčit v noci, že jo, zase jsem to neudělal. Ještě hlavně, že jsem to říkal, že se budu léčit. Což bych mohl ještě napravit, když jsem to nahlas řekl, jenom jsem si to nemyslel. Chci to napravit. Asi jo. To udělám takhle. A jedno vyléčím pátka, jedno vyléčím sebe. A dělal jsem to v noci. Jako. Takže teďka morálka, tady nahoru, jedno odhodlání, produkce, plná produkce, tři jídla a jedno dřevo. Bych potřeboval obráceně, jenže já si nemůžu tady, tři jídla a jedno dřevo, si tady nemůžu dávat plusy na dřevo, protože za prvý ani nemám. Ale mohl jsem tady tím jedním něčím, jsem tady mohl. Nemohl. Jsem myslel, že jo. Takže jsem ani nemohl, no. No tak nic. Ale kdybych měl na výběr třeba zkratku, tak stejně bych jí dal na jídlo, protože potřebuji potom tady pro ty děti. No, ale když nemám střechu a už jsem v šestém kole, to není možné. Hodíme si barometr. Hodíme si jim vozeď, on se rozbije a ještě ukáže, co bude za počasí, abych věděl, do čeho jdu. Dva sněhy. Tak jdu do smrti, do hrobu. A akce, tak. Já potom vyrobím kořalku, takže to bude jeden dešťovej, jeden sněhovej. Za sněhovej zahodím dřevo. A za dva mraky zahodím dvě jídla a dvě dřeva, takže dvě zranění. A potom nebudu mít na jídlo, takže další dvě zranění. A už bude stačit jedna a je po mně. Takže já jsem chtěl tu střechu, že jo, to vůbec nemá smysl tady něco dělat teďka. Já to ještě podle mě přežiju. Když mi tady padne nějaký zranění, tak už to nepřežiju. Takže nesmím dělat nic na náhodu. A nebo musím počítat s tím, že mi nepadne zranění. Tohle, když půjde pryč, čeho se nezbavím, nemám lopatu, tak mi to zakraje dvě suroviny. Ale pátek může dostat zranění. A o to dřevo stejně přijdu, takže nemá cenu, abych šel sbírat další, jo? Takže střechu už nepostavím, ani kdybych se zbláznil. No, postavit nemůžu nic. Vyrobit. Nebo můžu? Můžu. Luk. Úplně k ničemu. To je asi tak všechno, co můžu postavit, jo? Luk. Za jedno dřevo.
a pak ale umřu, protože ho nebudu moc zahodit. Takže to taky nemůžu, takže já udělám něco úplně jiného. Já udělám tady takhle sám se sebou udělám tady zúrodnění, co to je. To je louka. Louku. A pátek, ten si tady může, já nevím co. Tady už ani nic neodstraní, postavit může zkusit ten... Nemůže utratit to dřevo. A nic jiného nemůže, protože on může akorát... Může jít na dřevo, my to potom vidíme. No zkusím. Ne, nemůže, tady je minus jedna. No on zase nemůže nic dělat. Ale já mám ještě tady tu láhev vína. A ji použiju teď. Ať tam mi dá dva životy. Nevím, jestli je úplně dobrý teďka. Pak mi to třikrát sundá morálku. A radši to nechám zatím takhle, až bude nouze. No já už jsem mrtvý, já nevím o tom. Možná o tom vím. Takže stavět nemůžu, sbírat nemůžu, na to jsem sám. Prozkoumávat nemůžu, to je daleko. Takže tyhle ty tři akce jsou v čudu. Tohle dělat nemůžu. Tady na to mám malý zbraně. Takže já můžu dělat jenom tady ty dvě věci. No se jdu léčit. To je mi taky na prd. Asi přidám ty dvě odhodlání. To přidá ale pátkovi a ne mě. To je na nic. Já ho vyléčím. Pane bože, jakovýhle akce. Takže tady dělám zrodnění. Už můžu vyrábět tohle. Tady dělám odpočinek. Vyléčím se. To bylo všechno. Počasí, dva sněhy, takže já dělám kořalku. Takže to je jeden sníh, kterýho se nezbavím, a jeden déšť. Za sníh musím zatopit dřevem. Takže teď jsou dva mraky, to jsou dvě jídla zahodit a dvě dřeva zahodit. To nemám, takže dvě zranění a morálka dolů. Noc. Mně zbylo jídlo, k podivu, takže dobrý. Další den se rodí dítě, no tomu nezávidím. Ztráta naděje, to chápu, to bych měl. Naděje umírá poslední. V tomto kole může první hráč provádět pouze akce stavba, anebo odpočinek a takové ty věci. Vyber dva zdroje na dílcích sousedících s táborem a zakryj je černým žetonem, protože jsou vyčerpaný. Já už nemám ani černý žetony. Musím použít bílý. Ale jenže já o tamtať něco sosám. Nebo ne? Ne, já sosám odsaď. Aha, dobře. Morálka plus jedna. To je teda žalostný, produkce, poloviční, takže jedno jídlo. Ne. Moment. Tři, čtyři, takže dvě věci. Já bych chtěl dřevo, ale nemůžu. Potřebuje dítě a já jíst. A abych teoreticky nemohl, kdybych měl jedno dřevo, tak co, čemu mi tady pomůže? Ke zbraním. A to je všechno, takže to na to kašlu. Produkce, teda akce. Tohle se nezbavím, takže já musím stavět něco. A bez té střechy, ale stejně ani nemůžu vyhrát, i kdybych náhodou měl šanci na přežití. Což by nevadilo. Já bych potom díky koši a pytli bych došel až sem, tady bych nazbíral dřevo, možná tím by to šlo vyřešit, no ale to by to dřevo muselo přežít do dalšího kola, a to nikdy podle mě nepřežije, a tady už je jiný počasí, už je tady tohleto. A takže já jdu stavět, tam je otazník, takže to bude vraždit, takže já můžu
ten koš. Potom můžu... Cihly nemůžu. Díky tomu ani zeď. Jsem měl asi postavit ty cihly, abych si aspoň zastavil. Takhle si moc nezastavím. No, že jenom ten koš, protože na všechno ostatní potřebu kůži nebo dřevo. Takže já bych mohl udělat další zúrodnění tady. Stejně potřebuju, abych vyhrál. Už mám značku. Takže to jsem zúrodnil. Můžu teda, teďka nevím, jak to mám označit. Kopce, kopce. A ještě kopce. No. A tamhle pátek jde stavět. Koš, takže vyrábět. Dostane zranění, tak už mu dopředu dám. Do ten otazník, který jde pryč. Nevyrobil to a dostane další zranění a dvě odhodlání. Tak. Počasí. Teď se nasmějeme. Se ani nestihnu nasmát. Palisáda dolů. Dva deště a použiju tady dýmku, tím pádem dostanu dvě odhodlání, plus jedno je tři. Vyrobím kořalku, takže jeden déšť, za jeden déšť musím zahodit tohle a dřevo, což nemám, morálka dolů. Můžu jít na počasí, teda na noc, tam musí dítě jíst, takže dítě jí. A já nemám jídlo, takže dvě zranění a je po mně. Ale... Ještě předtím použiju láhev vína, tam mě vylečí o ty dva, který mi to dá to zranění, takže já ještě žiju. No ne, to jsem nečekal. Létající překvapení. Uprostřed noci zasáhne tábor velký kus dřeva. Minus jedna střecha nebo palisáda. Já myslel, že dostanu plus dřevo. Hnědej otazník. Zranění, protože to nemůžu udělat. Takže tu střechu pracně, kterou bych vyrobil, bych musel teďka zničit. Každý hráč utrží zranění a je po mně. A to z tohohle už se nedostanu teda. No, takže to je konec. Zase mi to tady zacpalo všechny zdroje, takže nemám kam nic sbírat, i kdybych náhodou mohl. A pro jistotu, abych ještě opravdu nemohl, tak mi sem dali minus člověka. Nedokážu ušetřit dřevo, protože jak to dřevo nemáte tady na začátku, nebo ho nenazbíráte tím, že objevujete ostrov, tak vám ho to počasí prostě vymydlí. Kor, když tady dostanu déšť ještě tady na těch prvních dnech, kde nic není. Kterýho jsem se teda zbavil a nic mi neudělal. Ale podle mě teda po 10 zahráních nebo kolika jsem přišel na to, že zkusím dvě strategie. Buď na začátku opravdu i chodit pro dřevo. Nevím sice jako jak, že to můžu jenom ve druhém kole jít na dřevo. Ve třetím to dřevo možná budu teprv mít. Nevím. Pokud se mi to povede, pokud ne, tak už je tam déšť. A nebo druhá věc, objevovat celý ten ostrov, abych měl hodně objevů a dostal třeba ty vrácený stromy. A tak to nějak zkusit. Nebo nějak tak všelijak napůl, ale tohle, co jsem zkoušel, tak už jsem neměl šanci to dřevo získat. I kdybych ho neutrácel tady za nějaký věci, tak by mi ho vždycky to počasí sežralo. Ve více hráčích je sice dražší výroba té střechy. Ve dvou nebo v jednom je to stejný. Ve třech stojí tři, jedna úroveň střechy, tři dřeva. Ve čtyřech čtyři. Ale to je podle mě úplně sranda.
oproti tomuhle. Ještě záleží teda, jak se odhazují ty věci, ale já myslím, že se odhazují jenom, když mám, nebo každý hráč odhodí, když nemám třeba, nebo mám vyřešit, jak to tady je, počasí, hoďte kostkami, aha, mraky, za každý mrak, sněhovej třeba, odhoďte jedno dřevo. Ale ne, že každý hráč ho má odhodit, ne? Prostě dohromady. Za každou chybějící surovinu utrží všichni hráči jedno zranění. To jo. Všichni utrží zranění, ale ne, že všichni mají odhodit dřevo. A to je ten rozdíl. Zatímco já tady mám vlastně pravidlo všichni odhodí dřevo, protože jsem tady sám. Tak když je víc hráčů, tak jenom jeden odhodí dřevo. Jako. Takže to musí být zákonitě lehčí, i když potom to postavení stojí víc. Stojí víc, protože je tam víc hráčů, takže je to vlastně jako na stejno. Ale já, když jsem sám, tak mám tu cenu střechy poměrově na stejno, ale ten trest za odhození mám 3x větší. V případě 4 hráčů. No, 4x. Takže to jsem skončil rychle. Čekal jsem, že se aspoň trošku rozšoupnu. Tady jsem měl takový hodný věci. Dokonce jsem to i celkem rychle objevil. Ale pak mě to tady zavraždilo. A hodně jídla jsem měl. Jenom tu střechu, kdybych ještě měl na dvojce, tak podle mě bych mohl to vyhrát. I s tím tady v tím vším. Ale prostě jsem to nedostal na dvojku a jak tu střechu nemám, tak už je to zlý. A už mi všechny ty deště berou dřevo a sněhy taky a už ho nemůžu nikdy ušetřit. Kdybych měl střechu na dvou, tak tady to mě neohrozí. Kdyby mi tam padl náhodou sníh, který je tady jednou, tak použiju kořalku a mám zase po starostech. Ale takhle použiju kořalku a ještě musím zahodit dřevo a jídlo. Takže bez střechy se to nedá. Tak zas příště.